Zdravím lidi, tady Gaming.cz a já vás vítám u dalšího videa. U prvního videa na tenhle channel, kde se jmenuji Gamingové šílenství a je to channel založený na let's playe. Budou tady jen a pouze let's playe z tabletu, z počítačů, úplně ze všeho, jo, a i z mobilu, když tak. Budou tady bývat i nevím, třeba až budu mít víc odběratelů, když natočím mi Snapchat s fanoušky, nebo tak něco prostě. Úplně klidně, jo. Takže momentálně se nacházíme v Minecraftu Pocket Edition, jo, tady můžete vidět. Minecraft Pocket Edition verze 0.11.1 alfa. Tady máte nastavení na zemi, momentálně tady čeština myslím, že není, aspoň jsem tu nenašel teda. Není, kdybyste to tam viděli, tak mi řekněte. Tady je nastavení nějaké, tady můžete vybrat skin. Například být Steva. Být jeden z těch dvou nahoře. Nebo tady z těch, co tady máte nějaké holky. Nebo trosečníky prostě. Tady něco máte, já jdu kousek dál do zahrady. Momentálně to natáčím venku. Takže co tady máte všechno vlastně? Máte tady trosečníky. A vidíte, že některé tady mám ještě i zamknuté. Jelikož jsem si ještě prostě neodemkl. Tady tenhle zamknutý. Ten je za 27 korun. No to si vlastně musím koupit za normální peníze. Takže to by bylo k těm, ale můžu si vybrat jednoho z těch tady nahoře. Takže já mám teďka čísníka, ale asi si vyberu tohohle. Ne, toho ne. Podíváme se ještě tady, co máte. Tady máte toho čísníka, toho mám já. A nebo tady máte, a já si vezmu barona. Tak, a mám barona. Tak, založíme si nový svět. Takže tu máme tady survival nebo kreativ. Dáme si asi, nebo dáme si kreativ na začátek. Budeme dělat co největší stavby, ok? Great world. Tak. Máte to tady, jo? Máme tady nádherný kreativek. Aspoň, že nejsou ubažen. Já si přehodím pohled. Tady vidíte, že mám teda tohoto, ale já si přehodím pohledek. Nevím, co jsem právě udělal. Dobr! Tak. Máme tady tohle, tak si přehodíme ten pohled. Ok, tady máte ten svět, jinak tady asi ještě nebudeme nic stavit, jenom vás tady vlastně, nebo vám tady jenom ukážu, jak to tady celý vypadá v tom Minecraftu Pocket Edition a když s tím díle začneme stavět videa, teda domy. Tak tady si to necháme, vlastně máte tady všechny bloky, jo, tady máte nějaké ty ryby, jídlo, semínka. Tady máte zbraně, TNTčka, kompas, lodě, vozíky, v podstatě nějaké ty spawnovací vajíčka, vodu, mlíko, lávu, nevím, TNTčko, luk. Prostě tady máte úplně všechno, jo. Takže tady je v tomhle, pak tady dál máte, někdy začal řezat pilou, máte tady ploty, bloky, žebřík, další ploty, sklo. Prostě tady máte úplně všechno, prohlédněte si, případně si stopněte. A tady máte už jen pouze bloky, takové schody a tak. Yep. Tak, máte tam louče teda ještě a glowstony. Tak ok, to by bylo k tomuhle ukázání asi vše. Komu se tenhle první let's play líbil, ať dá like, komu ne, ať dá dislike, já se loučím a u dalšího videa opět. A